Má Bitcoin skutečný potenciál stát se světovou rezervní měnou? Toto není jen teoretická debata, mluvíme o možné revoluci, která by mohla změnit celý globální finanční systém, tak jak jej známe. Aktuálně v roce 2025 vidíme bezprecedentní vývoj, například Larry Fink z BlackRocku informuje, že rostoucí americký dluh by mohl vést k tomu, že Bitcoin nahradí dolar jako preferovanou rezervní měnu. Bratři Winklevossové předpokládají, že Bitcoin jednoho dne dosáhne 1 milionu dolarů a stane se světovou rezervní měnou. A nejde jen o spekulace, i další země, včetně USA pod Trumpovou administrativou, budou nebo už vytváří strategickou bitcoinovou rezervu. A toto může být základní krok pro další vývoj Bitcoinu. Obsah tohoto videa slouží pouze k informačním účelům a není investičním doporučením. Odkazy na zdroje najdete pod videem. Co tedy znamená být světovou rezervní měnou? Než se podíváme na samotný Bitcoin, musíme pochopit, co to znamená být světovou rezervní měnou. Světová rezervní měna je měna, kterou si centrální banky a vlády po celém světě mohou držet jako součást svých devizových rezerv. Dnes tuto roli plní především americký dolar, který přibližně naplňuje 59% světových devizových rezerv, což pro USA znamená, že si mohou levněji půjčovat a také to minimalizuje rizika směnných kurzů. Má to samozřejmě i svá negativa, jako například, že dluh USA se může rozpouštět do těchto devizových rezerv v rámci ředění dolaru. Jak se měna stane rezervní? Podle Bretton Woodského systému, který byl ustaven v roce 1944, se dolar stal světovou rezervní měnou díky vazbě na zlato. Tehdy byl definován $35 na unci. Ostatní měny byly navázány na dolar a dolar byl směnitelný za zlato. Tento systém byl ukončen v roce 1971, kdy prezident Richard Nixon ukončil konvertibilitu dolaru na zlato. Od té doby je dolar měnou bez fyzického krytí. Pro světovou rezervní měnu jsou klíčové 4 pilíře. Konkrétně první je ekonomická stabilita a síla, tedy musí být měna důvěryhodná. Druhá je mezinárodní důvěra. Zahraniční vlády musí věřit, že země bude udržovat měnu silnou. Třetí bod je likvidita a dostupnost. Rezervní měna musí být vysoce likvidní. Za čtvrté, široké použití v mezinárodním obchodu. Měna musí být používána pro fakturaci a vyrovnávání obchodu. V tuto chvíli nenaplňuje Bitcoin ani jednu z těchto vlastností. Lze tvrdit, že dolar a euro dohromady tvoří aktuálně přes 80% globální fakturace obchodu. Jaké jsou tedy argumenty pro důvěru v Bitcoin jako rezervní měnu? Prvním argumentem je jeho digitální vzácnost. Bitcoin má pevně zakódovaný limit 21 milionů jednotek neboli mincí Bitcoinu. To je něco, co žádná fiat měna nikdy mít nebude. Je ověřitelná vzácnost a už bylo vytěženo přibližně 95% všech bitcoinů, které kdy budou existovat. Navíc se odhaduje, že zhruba až 4 miliony bitcoinů je navždy ztraceno. To znamená, že skutečná cirkulující zásoba bude ještě menší než zmíněných 21 milionů bitcoinů. Tato vzácnost je srovnatelná například se zlatem, ale s jedním zásadním rozdílem. U bitcoinu je matematicky garantovaná vzácnost, což u zlata nelze. Tam lze pořád těžit další zlato, nebo případně může
se těžit i například z vesmírných objektů. Každé 4 roky dochází k halvingu, který snižuje nově vytěžené bitcoiny, čímž jeho digitální vzácnost se blíží k nule a poslední části bitcoinu budou vytěženy dle výpočtu v roce 2140. Druhým argumentem je decentralizace a nezávislost. Bitcoin není pod kontrolou žádné vlády ani centrální banky, což může být obrovská výhoda. Nemůže být znehodnocen tisknutím peněz, jak například vidíme u klasických fiat měn. Například americká M2 peněžní zásoba se od finanční krize prudce zvýšila, což vedlo k dramatické inflaci. V éře, kdy USA používají dolar jako zbraň, prostřednictví které lze působit nátlak, například přes systém SWIFT, hledají další země alternativy, které je mohou z tohoto systému dostat. Například se jedná obzvláště o asijské země, kdy obchod v lokálních měnách se může sice vyhýbat dolaru, nicméně Bitcoin jako neutrální a decentralizovaná síť by mohl být ještě lepší odpovědí na tyto otázky. Jako třetí argument lze použít rostoucí institucionální adopci. V roce 2025 lze vidět skutečně zlomový průlom v institucionální adopci, kdy spousta firem investuje do Bitcoinu. Například u BlackRocku na jejich iShares IBIT ETF lze vidět, že investice jsou již přes 50 miliard dolarů do aktiv pod jejich správou. Další Fidelity má přibližně 30 miliard aktiv pod správou a další institucionální toky nezaostávají. Firmy jako Strategy nebo dříve MicroStrategy nakoupily v roce 2024 sami o sobě 250 000 bitcoinů v hodnotě přes 2 miliardy dolarů a například Coinbase integroval Lightning Network, kde přibližně 15% všech bitcoin výběru na platformě jde přes Lightning. Tedy infrastrukturně dochází k masivnímu růstu, který by měl ještě akcelerovat. Jako jeden z posledních argumentů lze ještě uvést ochranu proti inflaci a znehodnocování peněz, což je asi nejčastější důvod, proč se investuje nebo i spoří do Bitcoinu. Fiat měny obecně jsou navrženy tak, aby ztrácely hodnotu v čase v rámci jejich tisku, což je inflace. A americký dolar ztratil hodnotu například od roku 1971 obrovskou část své kupní síly. Tedy hlavním tématem, jak se chránit proti znehodnocování, je aktuálně mít aktivum i digitální aktivum, které nelze rozpouštět, nelze ho množit a vzácnost Bitcoinu v tomto může hrát zásadní roli. Díky své fixní zásobě nabízí ochranu. Konkrétně Deutsche Bank předpovídá, že Bitcoin by mohl být přidán do rezerv centrálních bank do roku 2030, protože jeho volatilita klesá a lze čekat, že bude více stabilní. Jaké jsou hlavní překážky pro Bitcoin v případě, pokud by se měl stát světovou rezervní měnou? V současné době lze vidět jako první překážku jeho extrémní volatilitu. Bitcoin je stále nesmírně volatilní. V posledních letech měl kumulativní pětiletý výnos přesahující 900%, ale také zažil propady, které dosahovaly 80%.
U zlata například ve stejném období výnos byl přibližně 100% a propady přesahovaly málo kdy 15%. Tedy lze říci, že například ke konci roku 2025 Bitcoin klesl z více než 120 tisíc dolarů pod 100 tisíc dolarů v řádu jednotek týdnů. Žádná země nechce vypořádávat miliardové obchodní dohody na aktivu, které může přes noc klesnout o 10%. Stabilita bude velkým klíčem, pokud by se měl Bitcoin stát světovou rezervní měnou, a Mezinárodní měnový fond varoval, že bitcoinová volatilita je příliš vysoká na jeho dlouhodobou hodnotu. Tedy toto je jeden z hlavních argumentů. Jako druhou překážku lze vidět problémy škálovatelnosti a transakčních poplatků. Jedná se spíše o pseudopřekážku, ale v tuto chvíli stále je to jeden z argumentů, který se velmi často používá. Totiž bitcoinová síť na své základní vrstvě dokáže zpracovat jen omezené množství transakcí a do každého bloku se dokáže zapsat jen omezené množství těchto transakcí. Tedy pokud to srovnáme s jinými systémy, tak jejich rychlost není tak vysoká. Proč pseudoargument? Protože Bitcoin jako takový nabízí další vrstvy, ve kterých lze mít řešení, která jsou rychlejší. Dobrým příkladem může být Lightning Network na druhé vrstvě Bitcoinu. A lze očekávat, že v rámci optimalizace a třetí vrstvy nad Bitcoinem by tyto transakce mohly být zpracovávány ještě rychleji a ještě levněji. Jako třetí překážku lze brát regulační nejistotu a globální koordinaci. Mezinárodní měnový fond a Světová banka a další finanční regulátoři po celém světě vyjadřují značné výhrady k Bitcoinu jako k rezervnímu aktivu. Konkrétně Mezinárodní měnový fond označil kryptoaktiva za nevhodná pro rezervy centrálních bank. Důvody, které zahrnují volatilitu, nedostatek vnitřní hodnoty, respektive nepochopení vnitřní hodnoty Bitcoinu vyplývající z jeho omezené peněžní zásoby, další bezpečnostní rizika, případné střety zájmů je potřeba dále pochopit ze strany těchto institucí. A co se týče globální regulace kryptoměn, ta je v současné chvíli extrémně fragmentovaná, neexistuje jednotný celosvětový přístup, různé jurisdikce mají velmi odlišné přístupy, což vytváří příležitosti pro regulatorní arbitráže, a Světové ekonomické fórum identifikovalo tuto fragmentovanou regulaci, nerovnoměrný monitoring a odlišnou klasifikaci kryptoaktiv jako jeden z hlavních důvodů, který je překážkou pro koordinovaný přístup a stěžuje to možnost používat Bitcoin jako světovou rezervní měnu. Jako poslední překážku lze zmínit nepřímo vlastnost Bitcoinu, jako spíše to, že dolar má obrovskou výhodu prvního hráče. Status rezervní měny se mění velmi pomalu a kvůli setrvačnosti a síťovým efektům se bude jednat o nelehký úkol. Dolar je světovou rezervní měnou po více než 60 let. Existuje velmi sofistikovaná infrastruktura, smlouvy a dohody a zvyklosti a všechny jsou postaveny na dolaru. Změna těchto podmínek bude vyžadovat velmi masivní globální koordinaci.
Navíc žádná jiná měna, včetně Bitcoinu, zatím neposkytuje stejnou úroveň likvidity, důvěry a stability jako dolar. Euro čelí institucím, mezerám odkrytým během krize eura, čínský jen není volně konvertibilní, BRICS měny nejsou realistickou alternativou. Tedy Bitcoin nemusí nutně nahradit dolar, ale lze třeba předpokládat, že jeho podíl ve světě bude postupně růst a nebude se jednat o rázový skok na pozici rezervní nebo celosvětové rezervní měny. Jaké jsou tedy scénáře budoucnosti? Jako první scénář může nastat to, že Bitcoin zůstane alternativním aktivem, což je v tuto chvíli asi nejpravděpodobnější pro blízkou budoucnost. V tomto scénáři Bitcoin pokračuje v růstu jako digitální zlato v uvozovkách a uchovatel hodnoty, hedge proti inflaci, a jeho institucionální adopce bude pokračovat i nadále. Více zemí vytvoří strategické rezervy a Bitcoin alespoň v blízké budoucnosti plně nenahradí dolar nebo se nestane primární světovou rezervní měnou. Jako druhý scénář Bitcoin může být doplňkovou rezervní měnou, což by byl hybridní schéma. V tomto scénáři Bitcoin postupně získává legitimitu jako doplňková rezerva vedle zlata a fiat měn. Země drží po případě zhruba 5% svých rezerv Bitcoinu pro diverzifikaci. V tomto můžeme například zmínit Českou národní banku, kde bylo zvažováno až 5% ze 140 miliard eur jako rezerva, což znamená, že nejedná se o nemožný scénář, ale lze očekávat, že ve střednědobém horizontu, například po roce 2030, může i nastat. Jako poslední maximalistický scénář lze brát maximalistický sen, kdy je Bitcoin brán jako primární rezervní měna. V tuto chvíli, alespoň pro střednědobý horizont, je to velmi nepravděpodobný scénář. V tomto scénáři by docházelo k masivnímu kolapsu důvěry fiat měn, možná například kvůli hyperinflaci, či dluhové krizi nebo geopolitickému šoku. Země by hromadně začaly přecházet na Bitcoin jako neutrální decentralizované řešení a Bitcoin by se v takové chvíli stal primární světovou rezervní měnou. Vyžadovalo by to vyřešení všech technických a technologických problémů souvisejících s kapacitou sítě a tento scénář je z toho důvodu velmi nepravděpodobný. Vyžadoval by opravdu totální kolaps současného finančního systému a masivní globální koordinaci, kde by se muselo vyřešit více současných technických a regulatorních problémů. Takže se jedná v tuto chvíli spíše o ideu než o realistický výhled. Pokud se vám dnešní video líbilo, bude super, když zanecháte komentář, like, anebo dáte odběr. Příště naslyšenou a na viděnou.